pátém čtvrtfinále playoff šance ligy mezi VHK Robe Vsetín a Prostějovem se utkaly dvě vyrovnaná družstva a nastínil to již úvod za utkání. Protože se až v 18. minutě prosadil Marek Račuk po chybě Tomáše Frola, když využil přečíslení 2:1. Na 0:2 zvyšoval Radek Prokeš, když se krásně uvolnil. Za domácí kontroval Jakub Teper, když v samostatném nájezdu prostřelil Neužilovi betony. Na 1:3 dával Jan Starý, když využil nahrávku od Račuka. Další gól dával znovu Marek Račuk, který byl také nejlepším hráčem dnešního utkání. Za domácí se ještě snažil snížit a vykřesat jiskřičku v 52. minutě Radim Kucharčík, ale to již bylo z utkání vše a série se tedy vrací do Prostějova. Veškerá utkání Šance ligy můžete sledovat na hokejka.tv.cz.